Richard Pirmajer, jsem jednatelem společnosti SV Motech ve Vojkovicích. K výrobě našich produktů nasazujeme nejmodernější technologie, které jsou v oboru známé. Je to například CNC ohraňování, CNC ohýbání trubek, laser a tak dále. Nedílnou součástí naší výroby a významnou oblastí je také svařování. I zde sledujeme moderní trendy v oboru, školíme neustále svoje zkušené zaměstnance a od roku 2011 má naše společnost certifikát na svařování dílů pro kolejová vozidla nejvyššího stupně CL1. Náš další vývoj bude ve znamení automatizace. Aktuálně máme v provozu dvě robotická pracoviště na svařování hliníku a oceli a ještě do konce tohoto roku přibydou další automatizovaná pracoviště jak na svařování, tak na CNC ohýbání trubek. Firma SV Motech v České republice byla založena v roce 2001. V té době už fungovala mladičká firma v německém Rauschenbergu a její zakladatelé Jörg Diehl, Kai Jochl a Jürgen Svora se rozhodli v České republice založit výrobní firmu pro jejich inovativní produkty, které v té době sami začali vyvíjet. V roce 2015 se nám podařila velká věc. Postavili jsme krásnou novou výrobní halu a také s přispěním dotací z Evropské unie jsme pořídili nové technologie, byl to výkonnější laser na řezání plechů a hlavně nová automatická lakovací linka s chemickou předúpravou. Díky této investici ve výši zhruba 100 milionů korun jsme mohli zvednout naši efektivitu ve výrobě a samozřejmě výrazně se zlepšily pracovní podmínky pro naše zaměstnance. Díky nové lakovně máme větší kontrolu a dokážeme nabídnout vyšší kvalitu povrchových úprav našich produktů a samozřejmě to mělo velký vliv na zvýšení flexibility, což je pro naše zákazníky klíčové.